Dobrý den, tématem dnešního dílu jsou ořechová másla, respektive otázka zní, zda ořechová másla patří do zdravého jídelníčku a co si na ořechových máslech hlídat. Pojďme si napřed říct, co jsou to ořechová másla. Stejně tak jako klasické máslo z kravského, kozího či bůvolího mléka, kdy se vlastně zpracovává pouze mléčný tuk, tak i v případě toho pravého ořechového másla by se mělo jednat pouze o rozmělněné ořechy. To znamená, ořechové máslo jako takové, pravé ořechové máslo, by mělo být tvořeno ze 100% pouze ořechy, ze kterých je vyrobeno. Ale samozřejmě, protože chutí chceme tisíce, tak různí výrobci do ořechových másel přidávají různé další suroviny, které ořechové máslo v uvozovkách vylepšují a chuťově zatraktivňují. Nicméně, pojďme si napřed říct, jestli ořechové máslo do našeho jídelníčku patří či nikoliv a jestli nám to přináší nějaké benefity. Ořechové máslo, které je skutečně to pravé ořechové máslo, tak na rozdíl od klasického másla má několik výhod. Za prvé má trošku nižší obsah tuku. V případě másla se bavíme o 82% tuku, v případě ořechového másla se pohybujeme někde okolo 50%. Za druhé, ořechová másla obsahují i poměrně významný podíl relativně kvalitní bílkoviny, takže ořechové máslo přispívá k naší denní bilanci, k našemu dennímu příjmu bílkovin a lze ho samozřejmě započítávat. Za další, ořechová másla jsou i zdrojem sacharidů, ale těch sacharidů tam skutečně není nijak zásadně vysoké množství. Liší se to samozřejmě druh od druhu, asi nejvyšší podíl sacharidů má máslo z kešu ořechů, protože kešu jsou významnějším zdrojem sacharidů. Nicméně velká část těchto sacharidů je ve formě nestravitelné, to znamená ve formě vlákniny. Takže ořechové máslo je i dobrým zdrojem vlákniny. Zároveň je i zdrojem antioxidantů a některých minerálních látek. Takže můžeme říct, že ořechové máslo je dobrou alternativou klasického másla, protože to, co jsem zapomněl říci, je i to, že ořechová másla mají minimální podíl nasycených tuků na rozdíl od klasického másla. A všichni, kdo se zajímáte o výživu, víte, že nasycené tuky jsou stále velice kontroverzní živinou a že ten názor na ně jaksi není ustálený, ale ví se, že nadbytek nasycených tuků může u disponovaných jedinců být rizikovým faktorem z hlediska vzniku kardiovaskulárních onemocnění a zánětu. Ořechová másla, protože jsou dominantním zdrojem mononenasycených mastných kyselin, jsou dobrou alternativou klasického živočišného tuku, takže můžeme do svého jídelníčku bez obav zařadit a můžeme vlastně říci, že pro mnoho z nás je ořechové máslo vlastně zdravější alternativou másla klasického, i když chápu, že může přiletět i námitka ve smyslu, že antinutrienty, především kyselina fitová, jež jsou ořechy významným zdrojem, může zhoršit i využití minerálních látek, které jsou obsaženy v té dané porci jídla, kterou zrovna konzumujeme, či celkově zhoršit trávení. Jakési všeobecné doporučení na to, kolik bychom měli ořechových másel sníst denně, asi neexistuje, ale budeme-li vycházet z doporučení na množství ořechů, tak pak to bude kolem zhruba 30 gramů denně. Jak poznat vlastně správné ořechové máslo? Já myslím, že to vyplynulo už z toho, co jsem říkal na začátku. Správné ořechové máslo je tvořeno ze 100% ořechy. Ať už jednodruhové, anebo míchané z více druhů ořechů. To, co bych považoval ještě za tolerovatelné, a dalo by se brát, že to je pořád ještě pravé ořechové máslo, tak by byl třeba přídavek trochy vanilky na vylepšení chuti, nebo trochy kvalitní hořké čokolády nebo kaká. Na trhu se však ale objevují různé alternativy ořechových másel, které bych už asi ani nenazval klasickým ořechovým máslem, ale spíš ořechovou pomazánkou, kdy se objevují různá dochucovadla, kterých je tam mnohdy podstatně víc než samotných ořechů, jako například přídavek mléčné čokolády, přídavek cukru, přídavek soli. Takže v tomto případě už z mého pohledu se nejedná o pravé ořechové máslo.
Pozor si dejte na levné varianty ořechových másel, kdy výrobci, protože ořechy jsou poměrně drahou surovinou, tak vlastně jsou schopni toto máslo nastavit nějakým rostlinným olejem. Kdybych šel úplně do extrému, tak bych řekl, že takovým tím nejhorším příkladem toho, co lidi považují za ořechovou, kvalitní ořechovou pomazánku, jsou různé ty ořechové krémy, kde klasických ořechů je kolem 10-15% a zbytek je tvořen tuky a cukrem. Takže takovéto ořechové pomazánky by do našeho stravování vůbec patřit neměly. Při nákupu ořechových másel si zároveň všímejte datumu výroby a kupujte zásadně ořechová másla, co možná nejčerstvější. No totiž, když ten ořech je v té své přirozené podobě, tak je chráněn a je chráněn před oxidací. V momentě, kdy samozřejmě z něj vyrobíme ořechové máslo, do něčeho zavřeme, tak pořád je chráněno před oxidací relativně, ale v momentě, kdy už ho otevřeme, tak samozřejmě ten přístup toho vzdušného kyslíku tam je. A protože ořechy jsou i zdrojem polynenasycených mastných kyselin, které jsou náchylné k oxidaci. Byť, jak jsem říkal, jsou i tato ořechová másla jsou zdrojem i antioxidantů, které chrání obsažené tuky před oxidací, tak přeci jenom bych, jak jsem říkal, za prvé kupoval másla, co možná nejčerstvější, a za druhé bych je opravdu udržoval v dobře uzavřených nádobách a nejlépe v chladu. Stejně tak, jako se to má dělat třeba s kvalitním extra panenským olivovým olejem. Takže ořechová másla do našeho jídelníčku patří, jsou takovým tím zpestřením našeho stravování. Zařadil bych je spíše do kategorie takových těch možná pochutin, možná něčeho, čeho bychom neměli jíst, opravdu kvanta. A rozhodně by ořechová másla neměla sloužit pod dojmem toho, že se jedná o zdravou alternativu nebo zdravou potravinu k tomu, že si večer lehnu k televizi, otevřu si pixlu ořechového másla a celou jí u sledování filmu sežeru.